Chtěl bych nyní společně se svými bratřími a sestrami, kterých nás tady pár je, shromážděných z farnosti, vám teď nejenom vinšovat nový rok, ale vyprošovat požehnání zlata, kadidla a mirhy do vašich tří služeb, do vašich tří organizací, ale skrze vás i všem, kterým sloužíte, ale i nám všem ostatním, kteří sloužíme jakýmkoliv jiným způsobem, a vám všem ostatním, kteří jste připojeni a kteří teď třeba myslíte na tu svoji službu, svoji lásku, svoji ochotu podporovat druhé lidi, doprovázet je a být znamením tohoto nově narozeného krále. Tak poprosím krále a královnu, abyste se postavili zde před náš betlém a otevřme se v přímluvách Božímu požehnání, které je součástí i těch darů do tříkalové sbírky, do které je možné přispívat, ale ten příspěvek je opravdu dobře doprovodit přáním srdce, přáním rukou i přáním ochoty být k dispozici tam, kde je to potřeba. Požehnání Kristova zlata, kéž spočine na všech pracovnících a spolupracovnících diecézní charity zde v Chebu. Kéž jejich vztahy jsou prozářeny ochotou naslouchat si, doplňovat se ve svých darech a společně být k dispozici otevřeným srdcem, radou, materiální pomocí těm, kteří nemají často nejenom zlato, ale ani korunu v kapse. Ať jste schopni zahlédnout jejich vnitřní chudobu přes jejich možná někdy agresivitu. Kéž toto napětí mezi darem a tím, co tito lidé ve svém životě si musí sami vydobít, kéž vás neokrade o srdce milosrdné, které vám touží ten, který je milosrdný, darovat v plné míře. I pro vaše rodiny, pro vaše blízké, pro vaše osobní životy. Ten, který žije a vládne na věky věků. Amen. Kéž požehnání kadidla přestoupí na vás všechny pracovníky a spolupracovníky farní charity Cheb. Kéž tato malá organizace uprostřed větší farnosti a uprostřed velkého města je znamením naděje, že zevnitř se můžeme proměnit, že z nitra, z modlitby, z touhy, z pláče, z přijetí, z naslouchání můžeme zakusit něco z toho, co zakoušeli lidé kolem tebe, Ježíši. Kéž farní charita může být služebnicí všech ostatních křesťanů i nekřesťanů zde v Chebu, aby my jsme si byli navzájem služebníky té milosti, která dovede vidět do hloubky, do srdce. Kéž vám v tom žehná ten, který si vás zamiloval, a kéž tento dar modlitby je živý a jásavý i ve vašich rodinách, ve vašich osobních životech, i pro vaše blízké. Kéž vám k tomu žehná ten, který je pro vás modlitbou a který žije a vládne na věky věků. Amen. Kéž požehnání mirhy, toto pomazání na poslední cestu, sestoupí na všechny pracovníky a spolupracovníky hospice svatého Jiří. Kéž všichni společně jako tým, i každý zvlášť, jako ti, kteří vstupují do hloubky bolesti a zmatku a nejistoty těch, kterým slouží, mohou prožít, že oni sami jsou milováni, pomazáni. Ať vás naplní tato důvěra v pomazání do
nejkřehčích situací lidského života. Do chvil, kdy lidský život přestává být pozemským a stává se hlasem věčnosti. Ať vám k tomu žehná ten, který sám se skrze kříž a vzkříšení stal i pro vás tímto hlasem, který žije a vládne na věky věků. Amen. A kéž Bůh narozený v Betlémě požehná všechny dárce a podporovatele těchto organizací a také vás všechny, kteří sloužíte jakýmkoliv jiným způsobem, kteří vytváříte tato požehnání zlata, kadidla a mirhy v těch prostých, neformálních vztazích, které vám byly darovány, i v těch setkáních, které vám během tohoto roku přijdou do cesty jako výzva. Možná nepříjemná, možná na první pohled náročná, ale přesto výzva, která může ve vás probudit nový jásad, záři zlata, vůni kadidla a něžnost mirhy. Ať nám všem společně v tomto městě a v jeho okolí i v této tíživé situaci žehná všemohoucí a dobrý Bůh Otec i Syn i Duch Svatý. Jděte a roznášejte tyto dary ve jménu Páně. Bohu díky. Žít s těmi zde i s těmi tam. Být láskou dnešku, zítřku naději. Žít tím, co žije. A to, co umírá, provázet k smrti, co život otvírá.